Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Skaveny. Ano, za nejoblíbenější krysy v celé Lustrii hrajeme. A máme zde trojici armád. Thryna, Srika a Morloka. Já je spojím, respektive z toho vytvořím dvě armády. Nemá cenu mít takhle tři armády. A vzhledem k tomu, že nejsilnějším je Morlok, druhým nejsilnějším je Thryn a nejslabším je Srik, tak Srik zůstane chudák bez nebo většinu věcí dáme asi ostatním. Rozhodně to uděláme tak, že Thrynovi, nebo Morlokovi asi, Morlokovi předáme tyhle ty jednotky. A přemýšlím, jestli mu dát i ty otroky, anebo... Nebo ne, ale asi jo. Dáme mu ty zkušený otroky, tak. Dáme mu ty zkušený otroky, což je kolik? 7 regimentů a dáme mu i ty zbylý otroky, tak jo. 7 regimentů, máme 15, takže ještě 5, 3 a takhle 5, ok. To by mělo být. Morlok by měl být zaplněn. OK. A teďka Thryna. No, Thrynovi... Já bych teda Morlokovi spíš měl dát lepší jednotky, ale necháme to Thrynovi. Možná bychom mohli něco naverbovat, ale asi ne tady. Asi rozhodně ne tady. To bychom se museli vydat sem do Teotiquy, myslím. V Teotiquy máme, jo, klanový krysy. Což se teda taky vydáme. A no, mě lákají ještě ty pastviny tady. Ano, chrám lebek. Abychom zabrali. Abychom vyrovnali totiž to jídlo. No, to není zabraný, takže mě stačí tam poslat tohodle. Mě tam stačí poslat Srika. Dobrý. Jedna věc se udála a to, že jsem strašně zrychlil posun na té mapě. A to nevím, jak jsem to udělal. Bylo to nějakou klávesovou zkratkou. Ono to bude asi v nastavení, ale mě to upřímně nevadí, že to takhle je. Tak, pojedeme do Teotiquy. My jsme v podzemí. Já jsem si dal omylem podzemní postavení předtím. My se zlatou věží nejsme ve válce. Teda s tlakvou. Nejsme dobře. My jsme pátý v pořadí síly, to není... Munk? Co je zač Munk? Chao, Norska, ok. Jsou první, třetí jsou... Hej, kmeny. Zelenokošců, orionští lučišníci. Karak Zorny první, sakra trpajzlici. Mimochodem jako něčí nápad spojit se s trpajzlíkama, vytvořit spojenectví. Prosím pěkně, minus 49 až minus 50, jo, vztah. Kde jsou? Tady. Není možný. OK, není možný. A upřímně, to prostě nedává smysl, aby se Skaveni aby měli spojenství s trpaslíkama. To je z hlediska toho Warhammer lore absolutní nesmysl. Takže to nepřipadá v úvahu. Co připadá v úvahu, je naverbování klanových krys. Budeme sice zase v mínusu ještě, ale myslím, že to nějak přežijeme. A teď přemýšlím, jestli naverbujeme kopíníky, anebo asi naverbujeme kopíníky. A naverbujeme oba takhle. Bych potřeboval, abych docela rád naverboval nějaký běžce, ale já tady mám myhotavý běžce a i noční běžce, takže to je v pohodě. Máme verbovat ještě další... Počkej, tady něco. To je moc peněz za kolo. Nemůžu si dovolit. Vyřešíme to klanovejma krysama. Bude stačit takhle. Ještě dáme jednu. Dobře, dáme ještě jednu. S tím, že tenhle se pak připojí
připojí do armády. No, tady nás čeká tohlensto, což je teda... Což co bude teda zajímavý, rozhodně. No, to si asi, to si teďka vybojujeme a... Vidíš to, já bych se mohl... přehodit sem a posunout se takhle. Ty bys se mohl dostat do tohohle, ať tam trošku zvedneš ten pořádek. Tady je pořádek v pohodě, tady je pořádek v pohodě. V pohodě, v pohodě, paráda. Tak. Úkoly. Zlatou věž. Dohoda o nutyčení. To bych bral, ale bohužel. Ty kamaráde. Ty můžeš jenom blokovat, nebo můžeš i... Útok na jednotky. 52%, no aspoň... Aspoň se vycvičíš, získáš zkušenosti. Jestli mi ta hra někdy oznámí jako... Jak to dopadlo? Ne? Ne? Neoznámí? OK, tak ne, tak prej asi, hele, tak prej ne, tak prej to není potřeba, abych viděl, co se stalo. Tady máme Boilerolka, což je náš inženýr Skázy, který teda budu muset přejít až takhle. A tady mám takový pocit asi, ne, nenarušujeme, dobrý, on je agent, takže nenarušujeme žádný smlouvy nebo tyhle si ptákoviny, ale my ho vezmeme na moře a budeme ho potřebovat tady, protože tady jsou... Tady je sice nevidím, ale určitě jsou hradby. Tak, oddaloval jsem to, co to jen šlo. Už to dál nejde. A budu se muset k tomuto postavit čelem. Mně se na něj upřímně nechce moc útočit, protože tý skevický armádě nevěřím, ale co se dá dělat. Já mimochodem ještě na to jsem se chtěl podívat. Jo, už to chápu. Jak jsem se minule ptal, proč tady nemám hlubinnou hrozbu, protože tady není nákaza skavenská. OK, dobře, tak tohle to ovlivňuje. Dobře. OK, tak jo. Jsme zase o něco moudřejší. Tak jo, no, tak jdem na to. To bude bolet tohle. Nebo si to uložíme, já si to uložím, já budu srab sraboucí a já si to uložím. Uložit, ano, přepiš to. Jo, ono to bude totiž vyrovnaný lehce ten ta bitva. Já se toho bojím, máme přepadení, což je fajn, ale jak víme z těch předchozích bitev, tak... Ono to kolikrát nestačí. Jdeme na to, máme 8 hlubinných hrozeb, to musí být víc než dost. Máme tak 28 regimentů v podstatě, jo, proti jeho 15. A přesto, já nevím, jestli teda ten měřič, jakože šance na úspěch, co tam je vždycky, to mi přijde ještě menší úspěšnost toho odhadu. Nebo respektive úspěšnější by byla kartářka, jako, nebo rosnička, co předpovídá počasí asi, já nevím. Ale by mě zajímalo, jestli to započítává i tu hlubinnou hrozbu, nebo jenom čistě jednotky, které mám k dispozici. Já myslím, že jenom čistě jednotky, které mám k dispozici. To bude zajímavý. Já to nechci vidět, já to nebudu hrát ani, hele. Máme 10, to je málo. Zkusíme štěstí. Oj, dobře. Dobře, 19, to se mi líbí. Kolik má? To bude blbý. Musí, Kvího musí sejmout, takže...
Kvík je jasný, kvík půjde sem, hlec. Jasný je, že sem půjdou i bouřná havěť. A... Já myslím, že bychom mohli tyhle ty naše krysí zlobry poslat z téhle strany, aby zautočili čelně na ně. Určitě ne proti kopíníkům. Takže asi to dáme víc takhle bokem, aby kdyby, oni vždycky mají tendenci se stočit ty jejich jednotky. Tak, morový míši. Ty je pošleme sem, hle. Sem pošleme i mutanty ze stok. Tak. Kam pošleme naše noční běžce? Tohle musím vyměnit. Nedá se jí dělat házeče šutrů, musím vyměnit. Kde máme naše krysí flusance? Krysí flusanci, přemýšlím, jestli je dát do otevřeného prostoru. Asi to tak uděláme. Zde. Ale budou obklopeni klanovými krysama. Který se pokusí dostat předně a zautočit a zablokovat nějaký postup ještěrů, tak. Možná kopíníky bych chtěl vzít na tyhle ty šmejdy. Možná bych tam měl dát lůrkovou válečnou havěť. Jo, asi to tak uděláme. Já musím vyměnit tyhle ty taky. Vy jste tady, hoši? Vás budu muset přesunout. Se nedá nic dělat, ale vás budu muset přesunout sem, lec. A... vás nahradíme takhle. S tím, že vy půjdete asi sem, hele. Tak. Dobře. Noční běžci. Dáme sem, hele. Ne, nechci dávat sem, protože tady jsou tyhle parchanti a to je docela... To by bylo špatný. Dáme je takhle na okraje. Je to všechno? Není to všechno. Máme tady koumáka. Koumák bude takhle ve středu a bude sesílat kouzla hnedka ze začátku. Tak, my zahájíme bitvu, ale hnedka to zastavíme, abychom stihli rozdat rozkazy. Tak, to by bylo. Ne, hele, ty běž sem a ty zkus... Tohle parchanta, ten je takový slabý. Tak, tyhle ty... pošleme... semhle, vyzkuste tyhle, někoho jsem neposlal. Jo, určitě jsem neposlal tebe, ty nemáš rozkaz. A smrtelné šílenství, posílení. Bonus za čelní útok. Že bychom to seslali? No, nemusíme to sesílat. Šleme to takhle. Spustíme to! Krysy jdou to koválečná havěť vpřed! Blesky, hromy! Pojď dopředu taky.
Vojáky dopředu. Posil je! Aaaa, Lurkova válečná heavy dostala. Jo, zapomněl jsem na ty lensty. Tak ryš, noční běžce, naše lidní jednotky. Pomožte jim zde. Zpět, rychle. A pošleme tam hlubinou hrozbu. Zpět, sem. Naběhněte sem, tak. Kvík se snaží, Kvíkovi to jde, dobře. Vy přepněte a zautočte, tak. Dobře. Lurková válečná havej to zvládla skvěle! Tak, vy pojďte dopředu. Pojď. Ready, steady, do, pal! Prázdno. Lurk skvěle. Lurk kvík. pryč. Fak. Trošku převálcoval. Hrozbu... Kam dáme hrozbu? Dáme sem hrozbu. Tak. Zapni boj zblízka, zautoč sem. Pojďte, stáhněte se a zautočte na ně. Tak, onem. Dobře, kvíku. Oh, dlabač trpaslíku. Výborně. Pojďte zpět, stáhněte se. Sem pojďte. Kde máme další zlobry? Oh, kladový krysy to schytali. A to byly vyvolaný, dobrý, v pohodě. To nevadí. Tak, a zautočte na ně. Vítězství. Sláva rohaté kryse! Vítězství je naše! Na blízkost, útok! Zastavte prchající ještěry, zastavte všechny! Lurkova válečná havice vyznamenala. Uvidíme, kolik mají killů všichni. Myslím, že tak nějak všichni se vyznamenali. Což je super. Noční běžci společně s Koumákem. Tady zabíjej poslední, zabijeme tenhle regiment ještě. Tankolovi vrazy. Zabíjej poslední ještěrky. Pojď, Koumáku, zapě, pojď. Poslední ještěrka. Jo, tady ještě jedna, jo, celý regiment tady. No, to nedoženem, nevadí. Končíme rozhodné vítězství. Dobře, to se povedlo. Početní převaha Skavenů zvítězila, jako vždy. Téměř jako vždy. Tak jak jsme na tom? Kvík zabral to, zbojoval s tím jejich hrdinou, což zvládl na jedničku. Koumák dobře podporoval. Nevím, to je vypadá jako 44. Něco takovýho, 48. 80 něco, dobře vy. To je pitomý, proč to mají tady? Proč je to tady? Proč to není tady nahoře? Kde je místo? Proč je to tady? Blbost. A dva. Znetvoření výšáci, prostě dva. Zavili dva. Tohle může být 8 teda, upřímně asi. To bude vypadat, že je 8. Mutanti ze stok. 13 krysí fusanci. Dobře, lidožrouti, dobře. Jo, pěkné. Budeme doplňovat. Asi ne, získáme potraviny pro jistotu. Armáda padla. Tak se mi to líbí. Můžeme zautočit na Zlatlan, asi.
bychom mohli, že jo? Já myslím, že jo. Já myslím, že by to bylo vhodné teďka. Uvidíme. Co ti dáme, Kivíku? Násilný vzestup k moci. Veřejný pořádek plus jedna šance na úspěch útoku. Jasně, Karmínová strana, zkušenosti. Počkej, tady bylo všechno, je to moje. Přijmi z kořisti po bitvě. To je dobrý, to se mi líbí. Moje, všechno je to moje, chci moje všechno. Tak, jakou on tady má obranu? Skinský kněz. Ale má hradby, to není dobrý. To není dobrý. Ale zatávěš, jo, to je jeho jediný sídlo, on žádný sídlo nemá jiný. My bychom ho, nemá, počkej, tady má. Že jo, jasně, tady má pevnost Úsvitu. My bychom ho mohli zničit, ale v podstatě. No, musíme se stejně doplnit teďka. Můžeme dojít do Jateku, ne, můžeme dojít do Světla Úsvitu. A je lepší, tak, nebo lepší, je to, stačí to. Tak, stačí to. Dobře, co tady? Tady jsme všechno dodělali. Já myslím, že můžeme... Tady potřebujeme doplňovat nějaké jednotky. Já myslím, že můžeme odkliknout kolo. Jasně, to bylo dlouhé kolo. To bylo dlouhé, ale byla zde bitva. Tak. Uvidíme, co se stane. Mírová smlouva, OK, mírová smlouva. Já nevím, jestli úplně na něj zautočit v tom smyslu, jestli ho dobiju. Já s tím nejsem úplně jistý. Mohli bychom to zkusit. Hele, můžeme. Můžeme to udělat tak, ne, nemůžeme. Jenom já jsem chtěl, aby mi zaplatil jenom. Takový výpalný, jako. Víte co, dej mi prachy, nebo budu pokračovat ve válce. Jo. Tak nic. On přitlačí. Já si myslím, že to bude v pohodě. Dobře, konfederace. On mi zranil Engin Bolta. Ty šmejde, můj hrdina. A jak jako dopadlo ta jeho akce, to mi to už nenapsalo. Vyvinuli jsme novou technologii, super, takže jsme trošku jsme posílili otroky. Je fajn. A čím začneme? Začneme asi tímhle. Dáme lov pokladů. A to potřebuji spíš asi obsadit hned. Tak to obsadíme hned. Tak. A hned tady postavíme... Kde to je? Je to přímo tady, nebo to dostávám automaticky? Řetězec budov. Ty oni mají tady, protože lidi je často mají tady, že jo? Myslím, že oni mají tady teďka. Dobře, pastviny, super. Až 6, 4, to je paráda, to je levný. Hezký. Se mi líbí. Tak. Ještě kolo. Tady jsme doplněni. No, máme 4 kola na to. Ratok! To známe Ratoka. Akorát Ratok je agent u mě a ne šlechtic, no. Zvláštní. Ne kvík, ale koumák. Myší koumák. Koumáků. Co ti dáme? Balistická kalibrace, wow. Jsou tady nějaký zajímavý ještě věci, exploze z U. Hele, asi mu doplníme tohle, to střelivo, hrdina, příjmy z obchodu, keclu, to nemáme vůbec. Jo, dáme tohle, to trošku podpoří aspoň, noční běžce by to mělo podpořit lehce snad. No, takže teďka teda vystává otázka, zdali útočit. Jako my nemůžeme to hnedka v tomhle kole oblíhat, což je problém.
My se nedostaneme ani na pevninu, což je taky problém. A ta posádka tady je... Stegadon, Kroxigoři... Kroxigoři. Dva Kroxigoři, jeden Stegadon a skinkové ještěři, hrdina a skinští knězi. Já si myslím, že bychom si trošku asi ukousli větší sousto. A potřeboval bych dvě armády, ne nějaký úspěšnější to. Já si myslím, že bychom mohli obsadit tohle. To bude snažší. Vezmeme si teda tenhle poklad. Paráda. Vezmeme si tenhle poklad. Tak. A zničíme tohle sídlo. To by si myslím, že mohlo docela dobře fungovat. Tak. Technologii. Co máme? Procent k přepadení pro zabijáky. Co tady dál? Růst, náklady na verbování pro skevenské otroky, veřejný pořádek, velení, věrnost pro nové rekruty, achievement příkladný, to je zase, ale dáme tohle. Zase achievement pozdě, měj šlechtice 30. úrovně, díky. Tak. Kvík. Se stal šlechticem 30. úrovně, což je super. A dáme mu tohle, protože nám to sníží náklady na udržování. To je určitě dobrý. A počkej, tohle sníží o 7%. Tohle je 8%, takže to se vyplatí víc. S tím, že máme rychlost pohybu po mapě a tak dále a tak dále. Je paráda. Můžeme se ještě pohybovat? Nemůžeme. To už takhle nefunguje. Dobrý, pohodě. Já jsem jenom zkoušel. Tak, ok, dáme další kolo. To bude poslední kolo tohoto dílu. Tak uvidíme, co se stane. Co pak na nás chystají elfáci, ušáci a ještěři. Snad nic. Hele, 1500. Já chci ale to tvoje sídlo, víš? Já chci to tvoje sídlo. Já chci vyplenit. Aghol a Nagarond si vyhlásili válku. Stavba dokončena, doupě, paráda. Počkej, jak stavba dokončena? Nedokončena? Nebo tohle? Nora, doupě. Stavba dokončena, ale není dokončena. V hadím pobřeží možná, leda. OK. Tak to jo. A... nevím, jestli tady budu něco stavět úplně. A ne, to jsem nechtěl. Chtěl jsem tohle. Tak, vybereme ti... Co ti vybereme, kamaráde? Dáme ti na každý. Když budeš tady tak cestovat, tak si myslím, že je dobrý, abys byl nakažlivej. Tak. Thrynovi. Má nějaký noční běžce Thryn? Myslím, že má, že jo? Jasně. A je to i pro... Je to jenom pro... A, pro Myhotaví. Dobře, určitě. Paráda. Tady jsme doplněni. Skvěle. Což znamená, že se můžeme vydat. Obávám se ale, že se vydáváme... Bez... Počkej. Obávám se, že se vydáváme bez průzkumu. Takže to bude trošku naslepo. Můžeme jít dál, ale to asi nemá úplně cenu. Necháme je blíž k sobě takhle, tak ať jsou u sebe. Oni skaveni mají rádi, když jsou blízko sebe a svých druhů. Výborně. To se mi to líbí. Tím pádem dáme ještě tohle, což tam zase sníží
Tohle to. Nachází se tady armáda? No nachází, to je krásný. Takže se hezky přiblížíme. Tady on verbuje, ale snad... Snad to stihneme rychle tam vyplenit. Technologii a růst všechny provincie a náklady na verbování. Dobře. Tak, prosím pěkně, dámy a pánové, já si myslím, že by tohle pro dnešek stačilo. Chystá se teda k útoku na elfáky, ušáky. Já úplně nevím ještě, jak to přesně uděláme. Zautočíme asi takhle na ty menší. Věk hvězd a věž slunce. Uvidíme, jestli bude... Záleží, kde budeme mít armádu. Tak podle toho zautočíme. Samozřejmě super by bylo hnedka zničit to jeho hlavní město, který je samozřejmě nejsilnější, že jo? A bude poskytovat jakoby lepší jednotky, ale uvidíme, jak to dopadne. No, tady se skilluje taky k útoku. A tady zabíráme postupně další a další území, takže to je fajn. Konečně budeme na nule, co se týče jídla, že jsme minus 4, to nám přidá 4 jídla, takže budeme na nule, což je paráda. A to je opravdu všechno pro dnešek, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny a my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.